Nazdar ližeři, dneska vás zdravíme od Bandity a zasvěcení jistě vědí, že vás zdravíme ze ski areálu Braná v Jeseníkách. Braná je malá rozlohou, ale velká osobností. A tou největší osobností je tady samotný majitel ski areálu, kterému se neřekne jinak než Bandita. Ten tady vytváří příjemnou útulnou atmosféru jak lyžařům, tak i nelyžařům. Ale pojďme na lyžování. Na kopec Větrná tady vyváží dvousedačková lanovka Apoma a dolů se můžete sklouznout po kratší červené sjezdovce A, která nabídne příjemný sportovní slalomák, který ocení hlavně zkušení lyžaři a fakt je to tady na něm fičák. Druhou variantou je modrá sjezdovka Bčko, která je delší, je mírnější a zvládnou ji klidně i malé děti. Ti nejmenší ať zamíří na cvičný plácek s lanáčkem, ti, co nemají lyže, ať zamíří do půjčovny a ti, co mají rádi poctivou moravskou slivovici, ať zamíří do hospůdky u nástupu na dvousedačku.